to je takový druh z Afriky. Tam vlastně ten, tohle druh, který prakticky není jedovatý a vlastně ani nepoužívá moc ten svůj jako jedový bodec. Ten ho má jako tady. A tohle je třeba druh, který mi vidět, že který právě není moc jedovatý a používá klovu klepeta a těma taky usmrcuje svoji potravu. Ty štíři jsou taková poměrně prastará skupina. Tvořit ten jed je pro ně poměrně hodně složitý. Může jim to trvat třeba několik dní. Jeden z nejbezpečnějších je třeba už rovnou ten, co je tady. A to je štír smrtonož a to je štír, který má jeden z nejsilnějších jedů právě v té jejich říši. Teď vás jistě napadla otázka. Zemřu, když mě štír bodne? Ve chvíli, kdy mě tenhle bodne, tak se oni totiž, když někdo na ty štíry umírá, to bývají většinou jenom malé děti do předškolního věku a pak případně staří lidé, nebo samozřejmě jako alergici. Tvrdí se, že pokud má člověk nad 50 kilo a je vlastně v dobrém zdravotním stavu a nemá jako nějak nemocný nebo tak, tak by se s ním nemělo stát vlastně prakticky nic. Mimo to, že v sobě štír dokáže vytvořit jed, má některý z jeho druhů další unikátní schopnost. Věřili byste, že je možné, aby se narodilo mládě bez jakéhokoliv přičinění samce? Samice ve chvíli, kdy dospěje, což většinou bývá kodně okolo takového 5. 6. sleku, tak v tu chvíli se jí vlastně normálně vytvoří v těle embrya, která prostě postupně dospívají a ta samice pak normálně porodí mláďata, jako kdyby vlastně došlo k páření, k kterému ovšem nikdy nedojde. Pokud má ideální podmínky a pokud je plně všechno vhodné, tak zhruba takhle vždycky ve chvíli, kdy vlastně uzraje, dejme tomu další dávka těch mláďat, další vlastně várka těch embryí, tak znovu porodí mláďat. Přijďte se seznámit s těmito fascinujícími a zároveň obávanými tvory. Nevšední výstava 40 druhů štírů byla prodloužena a vy ji můžete navštívit až do 9. června v galerii v Gočárových domech.